Stává v křesle a před sebou má rozložené jakési velké papíry. Ale proč? Zarputilé snaze podobat se lidem, které znala, pohybovala s nimi rty. Sedávala s novinami na klíně, aniž by měla nejmenší ponětí, jaký mají tyto činnosti smysl. Její touha po činnosti nemohla být nějak uspokojena a Helena se vybíjela v prudkých zlostných výbuších. Jednou, ze deštivých dnů, kdy se Helena jen tak bezcílně potulovala domem, při jedné hře pochopila, k čemu slouží klíč. Úplně jí to omráčilo. Toužebnatostí výzkumníka vyhledala, zamkla a odemkla snad každé dveře, co jich v domě bylo. Bylo na čase, aby předvedla své umění světu. Měsíce před jejími 7. narozeninami dostala Helena vychovatelku. Kdo tehdy mohl tušit, co dokáže mladička, teprve 19letá Anna Sullivanová. Prvním mým úkolem bylo odnaučit Helenku jejím záchvatům, vstekům a zlosti. Byla umíněná a jakmile jsem se jí snažila přimět k něčemu, do čeho se jí nechtělo, okamžitě nasadila celý svůj arzenál zlostných výbuchů, při kterých se válela po zemi. Křičela na celé kolo, mlátila kolem sebe. Měla to vyzkoušené. Nikdo se jí totiž nikdy vzepřít nepokusil. Rodiče se nemocnému dítěti snažili vyhovět a ve všech jeho rozmarech. Byla jsem první, na koho tohle neplatilo. I když je venku hezky, trávíme s Helenkou téměř všechen čas v zahradě. Po snídani chodíme ven, pozorovat lidi při práci. Helena se už naučila trochu šít, plést a háčkovat. Hlavně se jí ale snažím naučit chápat, co se kolem ní děje a učím jí některým slovům. Upravila jsem pro ní prstovou abecedu pro hluchoněmé a téměř pořád jí píšu na ruku názvy předmětů, se kterými se setkává. Občas sice náhodně použije znak pro některé slovo panenka, hrnek, pes, mléko, míč, bonbon, ale vůbec nechápe jeho význam. Stejně jako nechápe význam mého psaní na její ruku. A především neví, že každá věc na světě má své jméno. Před každým z vás teďka leží předmět, tak se ho pokuste najít. A zkuste poznat a sami ve své hlavě si říct, co to je za předmět, jak vypadá, z jakého je materiálu. A až si budete myslet oba dva, že máte hotovo. Zkuste na svoje dílko podívat, tedy jenom rukama samozřejmě. A potom, až budete mít oba prohlédnuto, tak můžete ten hotový výrobek opatrně položit před sebe na zem. Znovu a znovu. Helena to nedočkavě zkouší po ní. Ale vypadá to zoufale. Nemá žádnou kontrolu, jestli vydává nějaký zvuk a tak často vší silou vyráží do mělé M zcela bezhlasně. A poznal jste někdo? Jako svýho partnera? Ne, my jsme se poznali podle vůně vlasy, protože objevíme, jak nám vůně vlasy. Docela zajímavé, tohle jste zkuste mluvit jako po jednom, nebo případně ta dvojice. No tak můžu říct, že to je takový to psaní, na kterou jsem, když jsme si něco chtěli říct, tak ona mi prostě vzala ruku a pak mi to napsala prostě. A já jsem jí prostě rozuměla a ona mi i napsala jakože Míša a hned jsem věděla, že je to prostě Míša i podle toho teda jako. No.
A jak jste se třeba zamývala vyzostavit? Jsem poznala korbičovi, ale jako s tím jsem si poprvé to psala to abecedu. Měl to všítku a byl to podle mě kluk, ale nevím. Jako, přesně, jako já jsem ho neochmatala, ale když ho ochmatala, tak to co to je? No, ještě někdo jste se poznal jenom podle toho, jak jste si měli šát na ruce? Já. A podle čeho jsi poznal Mikio? Podle Mikio mám hrubou kůži. Oh. No. On má ty prskou. To večer kak? Míša má hrozně jemný ruce. To je přišlo najednou, to je hrozně mocný. Já má ruce, ale prostě má menší ty ruce. Že to buď byl zabavit, ale prostě, měli jste ten šátek, no víc než hodinu, takže ano, normální, nekecám. A poznali jste člověka, se kterým jste modelovali? Jo, já jsem byla celou dobu s ní, já jsem s ní i tancovala to ven. Tak já už jsem toho prvního. I toho třetího. Chcete někdo říct, jakým způsobem jste se domluvili na tom, co budete modelovat? My jsme si to zase napsali na nakonec. My jsme si to domluvili. Vloky ne. My jsme měli srdní pivo. Já nevím, co měli to o tom. Mě přijeli na kresa. Jo, pochopil to. Vloky. Spousta lidí z vás, a teda převážně holky, ale jako i se našli pánové, tak jste dělali buď i sami od sebe srdíčko, a nebo pak, když jste byli, že jste si dali do dvojice, tak jste udělali třeba polovinu a polovinu srdce a dali jste to dohromady. Což bylo zajímavý sledovat. A nejste jediná teda skupina, kdo to tak nedělá. Prostě to ty lidi napadá. Ale já jsem dělala šnecha, jenže tam nešel přidělat ocásek vzadu, tak jsem to celý rozmodelovala a udělala srdce. Ale můj první nápad byl šnek. Já jsem to udělala, jak to takhle bylo. Hodně lidí tohle to udělala na rozdíl od jiných věcí. To bylo zajímavé. A taky některým z vás dělal problém třeba najít jenom tu modelínu před sebou, kterou jste měli třeba tady. A vy jste šmádrali takhle a nic. Pak jste se zvedli a natáhli ruku, že nic nemáte. Je vyprávět tenhle ten příběh, že jste jako, když to vlastně šli poslepu a teď jste nevěděli pořádně, kde jste a taková ta orientace před podkladem byla zmatená. Já jsem čekala, že ta holka, že se zblázní a že začne vraždit, ale nakonec ne. Ale ta hudba úplně strašidelná a najednou to začne, že se narodilo a pak najednou to zatek jsem myslela, že pak začne, to je jako, že ten upírek mi to chtěli hrát. Ne, jestli jste se někdo ztotožnil, jsem myslel, jako aha, já jsem vlastně teďka stejně na tom, jak ona. Mně by se líbilo, kdybych měla ještě třeba rozpaný uši, třeba voskem, nebo tak. Abych si to jako užila fakt jako... A to bys neslyšela, to bys... No, a to nevadí, ne? Tak bys... Já bych si to poslechla, pak by mi za to zakapali uši. Můžem. Ježíš, to nikdy nedělejte, děti. Žádný bod, prosím, asi nikam nelejte nikdy. Protože jste žili do ucha. Protože chtěla procítit to, že neslyší, nevidí. Opravdu neslyší. Jo? To jste ještě ty rouši. To je fakt malý. Já si myslím, že to bude vytvořit. Co? Tady umřela holka, myslím. Jo, takhle, aha. Jo, já jsem s ní tam tu nicomu. A oni tam ne. Tak tam máte ještě někdo něco, co byste chtěl dělat?
pocitu nebo něčeho jiného. Tak měl upocený ruce a nohy nechci. Nebo slepu. Má taky dlouhý nechci. Já sám. Denča má hladký a špička. Tak to bylo jiné. Já jsem jako dlouhý. To bylo třeba někomu nepříjemný, nějaká dvojice, kterou jste si chytali? Jo, tady jsem chytla nějakou malou ruku a úplně hned, jakože to já jsem tak, když jsem měli koukat okolo hrubý ruce, kdo měl, nevím. To byla asi buď to to byl koza nebo Miky. Já mám taky hrubý ruce. To byl osobní kontakt. Jo, tak asi můžeme spát. Netuším, nedělal jsem se ani. Upíry. Tak to dáme upíry a půjdeme spát. No to nejde. Bob, nechce hrát, nemusí už jít spinkat. Jupi! A kolik je hodin? No, výborně. Jo, a jinak se můžete kopnout na ty výrobky. Tamhle máte. Jo, já to chci. Já mám to kone. Poznáme to. Někteří možná, jo. To koření mě došlo potom, že... No, já jsem si taky všiml, že jako, ale to je jedno.